No a tady se nacházíme v sále, kde jsou vyspaná zvířata a je tady ta velice známá pověstná kostra velryby. Jsou tady takové výjevy z přírody. Nosorožec tuponosí, největší druh nosorožce, který váží 2,5 tuny a za ním je slon. Takže tady je ten poměr velikostí, včetně žirafy, která tady stojí vlastně. A tu svoji výšku i proti slonovi má velice značnou. Máme právě ten vývoj savcům od těch dinosaurů. Je to vlastně sál o evoluci. Tady máme rychlosti, kterých zvířata dosahují. 16 km/h, 20 km/h a krásně to přechází v medvěda, který dokáže vyvinout rychlost 40 km/h, divoké prase 45, tady samozřejmě 56 km/h už vyvinou tady ty velcí savci, 80 km/h jelen až po vlastně nejznámější 105 km/h gepard. Takže to je ovládnutí rychlosti. Další bylo ovládnutí vody, další část je ovládnutí vzduchu. A je to vždy od toho prapůvodního zvířete, které žilo. To znamená, tady začínáme schéma vzniku letu. Tady máme prvního takového ptáka. Tady máme netopíra. Tady je samozřejmě velice známý Archopteryx. Až po jednotlivá křídla, jednotlivé tvary křídel, kteří ptáci používají při letu a jak ten let probíhá. Tady máme skálu vlastně s ptáky, jak sídlí ty mořští ptáci právě na skalách. A uvnitř tady máme krásně pohled na takové ty skryté ptáky. Tady ten lelek lesní, to je takový pták, na kterýho člověk je schopen i šlápnout, protože je téměř neviditelný. Kost černý a tadyhle máme ledňáčka říčního, velice pěkný pták, nazývá se diamant českých řek. Tadyhle máme rolísa obecného, to je vlastně pták, který nemůže chodit v zemi, ale pouze vlastně leze po stěnách a podobně, tetře, tetřívek. Tadyhle máme sovy a ptačí zbraně, které používají, to znamená zobáky a pařáty. Tady právě vidíme jednotlivé tvary zobáků. Tady je znova pohled na ten skalní masív, na něm žijí ti mořští ptáci. Je to nepřeberné množství, prostě nedá se to prohlídnout ani za několik dní. Návrat k vodě, tak tady máme zase potom zvířata, která ten pravěk částečně dnešních dnů kopírují. Krokodýl, tady gavial je ten nahoře. Želvy. A to jsou vlastně zvířata, která se jakoby vrátila do vody, odkud pošel veškerý život. Leguán, žáby. Yeah.
No a tady je přímo život ve vodě. Vývoj kostry a končetiny obratlovců, jak vlastně od žraloka, česka, pra a tak dále, až po paži, dá se říct, ten vývoj probíhal. No a tady jsou právě ti mořští živočichové, s kterými se člověk běžně nesetká. Různí pariby, různé pariby, žraloci, platýzy, karejnoci. Je to prostě něco obrovského. Národní muzeum samozřejmě prošlo rekonstrukcí. Není otevřeno tak dlouho. Původní ty expozice byly trošku, bych řekl, skromnější. Nebylo tady tolik takového toho přiblížení těma různýma sochama a těma výjevama z té přírody. Tadyhle právě vidíme neúprosného predátora, kudlanku nábožnou, která je normálně 8 cm velká. Ale tady je samozřejmě zvětšená do obrovských rozměrů a kdyby dosahovala takovýchto rozměrů, tak v podstatě člověk na planetě končí a bude právě tou kudlankou vyhuben. No, tadyhle máme nějaké další zvětšené brouky samozřejmě. Model bez křídla samice mšice. Takže mšice to je takové to malinké, co bývá na rostlinách, bývá to na kytkách. Tady máme housenku. No a tady se dostáváme opět do moře jako takového. Vidíme tady kraby. Tomu člověk moc nerozumí, protože nejsme samozřejmě mořský národ. No a tady máme zvětšené klíště. Zvětšený model klíštěte obecného. Takže takhle vypadá to klíště, které se nám zakousne do těla a saje nám krev. Tady máme zvětšený model oknozubky. Já jsem to vyhledal. No. Občas je celá expozice prokládána různými filmy, různými videoprojekcemi.